To se nestalo, tohle je zlo... Já bych si přál. Co? Mně už se rozplývají barvy, já už ani nevidím monitory. Ty máš jaký geny? Kudstare. Jo, všichni napište o 300. Budu milionový, no, ale připravte zmrzlinu, připravte mi nealko. Potřebuju, potřebuju a mě. Kolem toho rozveselíš, servis. Rozveselíš, pokračuj v tom, co děláš, potřebuju. Protože ti to jde skvěle. Agrlov, agrlov, agrlov. Donesu. Tady je ta milionová. To je vaše tajná upoutávka na dnešní stream pro Global. Naga. Vygoogli na Good Yolokia, kolik to má. Milion. Přesně. Opožděně všený, omlouvám se, až teď mě vyplivnula hospoda, D. Vyplivnula mě hospoda. Jo, teď přijdou ožralci ještě. Jak se to jmenuje? Naga. Naga Good Yolokia. Bruntál, pičo, to je ta část včer, kde došla už rok pomalu trava, D. A je. Dobré, no. To bych chtěl do Bruntálu vydělat prachy. Já jsem z Bohumína, jednou jsme ti s kámošem a pokazili rande v absintovém baru lese. Nevím, jestli si to pamatuješ. Já byl ten ožralej lofas, co ti převyprávoval tvé hlášky z Death Island Let's Play. Tady někdo zkazil randiátko a s kým, Melichare, nechceš být transparentní? S Barčou. Ok, dobrý, tak to je nuda. Jo, vy mi tady chcete odhalit, že jsem two timer, no, prosím. Jo? To se vám nepovede. Ještě před chvíli jsem tu měl dvě piva. Už to mám zase jenom jedno. Všechno nejlepší a už dávej ty papriky, ve. Flaga, nebudeš na Electric Many v baraku 11. 1.11. Kokot, oni jsou v baraku 1.11. Electric Man? Tak to jedem všichni. Billy Eilish dala 6 milionů. Ještě jednou šený Vojto a Grof. Melichér, tu papričku si vyšutný, bude tvoje poslední Agro. Jestli Billy Eilish dala ten last dab, tak ten má kolik, počkej. Hot ones, last dab, Scoville. 3,3. Má, ten last dab má 3,3. Takže jako Billy Eilish dala víc než ty, teďko dáš Melichare. Jo, takže jestli teď se z toho posereš, tak Billie Eilish je větší muž než ty. Ale ona je bad guy. Ona je bad guy. Duh. Tady mám. Tak jo, mám připravený nealkohol zmrzlinu. Jo. Kolik si tam musím dát? Melichér, když to dáš, tak tě pozvu na panáka v Ostravě, takže já neoddaluji to kurva. Ty kokot, já jsem zvědavej, já jsem fakt... Tohle je čtyřikrát horší, než ta pále, než paprička, u který už se tady svíjel. Habaniero. Než habani... Kolik si mám dát z toho? Kolik chceš? No jako, abych to sněl celý, abych jako prostě... Celý? Tak jako šťopku jenom odkousni, jako Sean Evans. Jako nožičku mám jenom nechat, jo? No jenom šťopku, no, tomu se říká šťopka. Šťopku. Šťopka. Melichare, tak seš ready? Celé, jo. Milionová paprička, dámy a pánové, ten kokot do toho jde. Milion? Nechceš jít do té Karolíny rovnou? Ale nechceš zrovna ta sníst koupelně. Ne. Ani jedno, pánové, máte špatné nápady. Tak jo, milionová paprička, Melichar zdarma. Jsem zvědavý na tu zkušenost. Tak jo, odkousni to. Co zdarma? Třikrát. Jsi říkal zdarma? No jakože jsi si dal bez toho, aby si vyhrál v ruletě. To je myšleno zdarma. Tak já počkám na těch 10k ještě. Ne, to už šer, vole. Tak jo. Kokot, on to fakt snědl, ty teď šurák, oh shit, tyva, teď to přijde, ne, desetkrát, pamatuj, desetkrát žvejknout a pak až teprve polika. To je polika, jak je to velký. To ani nejde žvejkat, tak je to suchý, viď? To přijde, kámo, to přijde, teď. Nechci si sundat brýle, všichni vidíme, jak brečíš. Já se to pokusím spolknout, ne, nechci to, sundej si brýle, budeš brečet, my to chceme vidět live. Teď něco vibruje, slyšíš to? Jo, to je můj telefon. A proč nezvíhneš? Já to jenom zapiju. To je nějaký... To nezapijej, to ti roztáhne ty... To je to, co neznám. Ty kokot, no. Jak se cítíš, Melichare, popisuj nám to. Mlčení znamená souhlas. Okej, okay, mlčí, ani nemá slova. Kamo, Melichar Oravec nemá slova. To se snad nestalo ještě. To se nestalo, tohle je zmrzlinu. Já bych si přál. Já ji nemůžu najít, sorry Melichare. Já ji nemůžu najít. Ale jako je možná teplá trošku. Hlavně nekydni to na koberec, prosím tě.
Jestli budeš chtít zvracet, tak, stih, tak musíš zvolený. Hlavně utíct z kamery. Do tý jsme zvolený, ať je nekonečno. Ne, kurva, uteč ty vole z kamery. Buďte ticho. Držte, buch. Kokot, ty vole. Jak se cítíš, melichare? Jak se cítíš? Přišla škytka. Ta škytavka je u těch, u těle z těch milionových, je prostě škytavka. Přišla škytka, přišel mráz. Kam se pálí vlastně, kam schováš? Běž. Kam s tím jdeš s tou zmrzlinou? On prostě zdrhnul. Chceš je zkontrolovat? On šel na záchod s tou zmrzlinou. Jedna totiž lžička půjde do pusy a pak blinknutí. Mám jít za ním? No, můžeš je zkontrolovat. Tak já, tak teď bavit Davy asi. Budu bavit Davy, OK, přichází vaše oblíbená sekce sport a otázky na mě, ale ta zrovna končí. Takže jste to nikdo nestihnul. Kámo, on brečí nad záchodovou mísou. Pláče tam. On brečí nad záchodovou mísou. Na dnešní stream jsem přišel už po druhé teď po zátahu v naší hospůdce, D. Opožděně všenej, zdraví mi spolu streamery, bůh dobrou chuť. To musí být hrozný, ty vole, tam milionová, do prdele. Jako, stačilo to habaněro. Mně stačila ta vodka a byl jsem tady půl hodiny úplně no, rozbrečenej. Ty vole, na tom, musíš na to pálit, ty bys si vzal? Ty jsi skolaboval. Ty volá. Já nevím, protože nějaký číslo neznámý úplně. Tak to típni. Už vím. Ty tam nemáš neznámý, ty tam máš přímo číslo, ty kokot. Já vím, že to je číslo. Ukáž, moment, co je tohle, co zajímavý článek, ok? Právě teď zmeškané hovory 2. Můžete žraní Karolina Reapera zabít, ok? Karolina Reaper je oficiálně nejhorší paprička na světě, 2 miliony z covidu, blablabla. Když sníš hodně týhle papričky během krátkého času, tak tě to může zabít. Nazdár. Ale nikdo to ještě neskoušel. Nazdár. Oh, to je dobrý, počkej, moment, já tě radši mutnu. Čau. Kámo, normálně. Melichar už snědl půlku, celou půlku tý zmrzliny. Jo, Melichar sežral půlku tý zmrzliny. Sedí na hajzlu, brečí tam. Normálně prostě mu takhle, fakt mu tečou takhle slzy po tváři. Sedí tam nad hajzlem, takhle mu tečou slzy. Sežral půlku celý tý litrový zmrzliny. Jsi za tě zdravý. Ej, taky zdravím. A řekl, že to je nejhorší bolest, kterou kdy v životě zažil. Kámo, ten tam je úplně v prdeli na tom hajzlu. Prej se vrátí tak za 15 až 20 minut. 15 až 20 minut? Kokot, vole. Tak to dáme jedno kolo. O, už je tady. To je bylo rychlý. Čum, čere, šampion je tady. Pak čump. Počkej, já mu pustím, Melichar, já ti pustím, počkej, moment. Tady je, to je on. Brečí? Jak jsi zandal tu masku, aby nebrečel na streamu, to je Fivehead. Tak, dobrý. Už se vyplakal se zmrzlinou. Tak, dal tam ten milionek. To je sebepoškozování papričkama. To není sebepoškozování papričkama, to je sebezlepšování. Melichar už teďko. Melichar díky tomu, že teďko snědl tu papričku, tak je teďko lepší člověk, protože už prostě je imunní vůči této bolesti. Je to tě posílí. No, však jasné. Dneska odejdeš z tohohle streamu jako silnější muž. Budeš vědět prostě, hele, prostě, když se stane se něco, jako třeba zlomíš si koleno a řekneš si, kurva, to je bolest, ale ne tak velká jako prostě ta milionová paprička. A instantně to budeš mít v perspektivě a budeš prostě silnější ale muž. Ale jako zvlád to během 10 minut, takže já myslím, že to je tvojí násobná. Je to hrdina Agrkraj, až bude tvá přítelkyně rodit, řekneš jí sápek, který si jenom napil tý vodky a odrovnalo ho to, papričku, tak bejtí jeho, aby šel do 2 mega, to je takový kokot, ten radovaný. Já nejsem kokot, já jenom... Chalani Melichary je sladko, já mám za sebou 3 litry vína, DD. 3 litry vína, kolik máš papriček, no? Klep pro Melíška Agro. Máš pravdu, Lukáši, tak si Barča nemůže stěžovat na absolutně nic. Ah! Mám argument na jakýkoliv stěžování si. Cože Báro, ty si stěžuješ, zkus si dát milionovou papričku. A kdypak ochutná oslavenec, Agrpe teda. A kdypak ochutná oslavenec, ty jsi neměl dneska ani habaněro, Braškom. Měl.
Ne, měl jsem tu vodku. Tak to bys mohl dát rundu. Kokot normálně. Jardo, pojď nám sem dva velký. Hej, ale... Pusť to Meli Charovi ale... našemu šampionovi. My jsme úplně zapomněli. My jsme úplně zapomněli na to, že jedna věc je tu papričku sníst. Druhá věc je zítra. Zítra, Melichare, já si ne... Zítra budu na tvém hajzlu, takže... Já si nepřeju... To je tvoje mínus. Já si nepřeju bejt tebou zítra na hajzlu. Zítra. Podle mě... To ti rozerve prdel, to bude kráter, po tvý prdeli zůstane prostě kráter. Já myslím, že tam... To bude jako já měla roztok 6 milionů výslapka. To prostě vypálí. I tu vodu, víš co, najednou půjde pára z koupelny, jenom, co se byl vykadit, ty vole. Ty vole, Melichar začne srát teď prostě, ty vole, ten kouř, ten dým, ty no, uhlíky. Já myslím, že za to by keramická měl... mísa se roztečka. Já myslím, že Vojtěch by měl dát aspoň habaněru. Ne. Sorry, toť můj názor. Ne, musíme hrát challenge. Challenge a pak habaněro. Vojtěchu, bude to habaněro nebo já nebude dneska? Já ti udělám srostný obojčí. Ty jsi takovej č... Ty jsi taková kunda. Kamu, jako co to je? Kamu takhle půjdu na 4 games? Jako hej, hele, počkej, moment. Není to špatný, není to vůbec. Představ si, že Tereza je na baru, a já k ní přijdu. Tak díky mojí obsedantně kompulzivní ahoj, Kočando. Jsem donucen to zaokrouhlit na tágo. Jsem tu piju jenom rádla, no, ale tak zdraví pánové z Kníry. Březňák, vole. Já jsem chtěl říct Březňák, jako. Březňák, má to jako... Březňák, ale Březňák je pivo. Má to jako Březňák. Máš obočí, jak Tomáš z Tartaru z Kástu. Hele jo, hele chlapci, hele, se uklidníme, jo. Hoj, měli na soucit, jsem si dal na malíček omáčky té kalory na reapr. Dá se zapít pívem a sledovat dál, ale na hajzlíku druhý den zabudeš potit. Jinak pro ostraváka je to dobré proti parazitům. Pro agrála Herdin dal včera nagu, co ty Vojto? A nebo tak hele, ty plešatá sračko s prdelí místo obočí, co nějaká ta paprička. Podívej se na ten čert, Vojtěch. Kámo, když vojíš, máš jsi... ten okay, Biden dobře, dneska. Dobře. Tak co dáš? Hele, já si myslím... Agraelus, tak kdy dáš konečně tu habanero oslavenec a necháš v tom jen hosty? Souhlasím, já, to hele, je drzost. Hele, já na vás mrdám. Já dám tu milionovou, co dal Melichar. Hovno. Jo, dám jí. To nedáš. Braško, dám. To nedáš. Ne, já jí dám. Já jí dám. Já ti nevěřím. Já jí dám. Braško, nemáš stejný koule jako já. Já na vás šoustám, já nebudu za píču, když tady Melichar prostě. Melichar dal tu milionovou a jako já jí nedám, tak to ses asi posral, ne? Já jí jdu dát. Ty máš větší balls než já? Já si jdu pro zmrzlinu a připravím si hajzl už předem, ale sním jí na kameru. Dámy a pánové. Tomu nevěřím ani slovo. Já pořád nevěřím, že to dá. Takový malý kouličky má Vojtěch. Vojto, nebuď měkej a dej to habanero, i Herdin by to dal. Ne, Vojtěch jde do milionů, dámy a pánové. Tak ale tohle to mě dneska baví. Dneska jsme na tom tak vyrovnaně, mě se líbí Vojtěch, dneska není stračka. Já, že do toho šel, to mě překvapil. Ne, ty máš omluvenku od doktorky, ale... To je doktor Pálivá prdel. Paní doktorka Mudr Ejakulajdová nám napsala, že Radovánek nemůže dneska pálivý. Ne, to je doktor Bolíto. Bu. Ti trošku teplo v těch monderkách. Bude mi teplo taky. OK, mrdám na vás, boys, mrdám na vás, jdu to udělat. Takže to nedáš. Nedáš to. Hele. Já pořád nevěřím, že to dáš celý. Já mám. Na hajzlu mám připravenou zmrzlinu, jako měl Melichar. Přečteš můj litrovej donátek. OK, za trest sežereš tu skurvenou papričku 666. Vypadněte. Jdeme se svléknout, já se jdu svléknout. Nedáš to, ty sračko. Přečteš donaty teda. Tady už ti nadávají, že zase nečteš donaty. No. Vyměnili tu papričku za Karolíny? Vy jste to tady měnili? Ne. Sežereš to a zůstaneš tady. Ne. Radovane, ty nedáš ani 100k a já mám žrát milion a ještě mi budeš diktovat, ty kurvo. Já jsem tady na to, abych diktoval podmínky a rozlejval panáky. Braško, dáš to, půjdeš na hajzl a my budeme ruletovat mezi tím, okej? Okay? Jo, tak tady je pořád content. A pak jo, hele, ruletujte si tady, mě je úplně jedno, co si tady budete dělat, jo. Jenom zavřete ty dveře, zatímco já budu brečet na hajzlu, kámo. Můžu tě vyfotit, jak brečíš. Ne, nemůžeš mě vyfotit.
než tam zde. Ne, běžte do píči. Kamo, jestli někdo z vás dvou za mnou půjde na ten hajz do mě vyfotit, tak vás, no, tak normálně, v tu chvíli. Ne, Vojtěchu, ani ty jsi mě nevyfotil, ty jsi hezky za mnou přišel dvakrát, no, mě zkontroloval. V tu chvíli vám skočím a takhle vám chytnu koule do ocelového sevření. Pálivýho. Lotuse, vol. A ještě ne, asi otřu si ruce, ne, o tu, ne, papričku. Ne, ty si ty koule vezmeš do pusy, aby to pálilo. Držobu. Tak. Já tě znám, ty uchyle. Jestli tam zdechneš, tak ti přeju štěstí. Okej, okay. Za 300 korun. Mám ti kontrolovat, nebo nemusím chodit za tebou potom na hejzlo? Přijď za mnou, když tak za chvíli. Já se za tebou stavím, ty jsi byl dvakrát, taky hezky se za mě stavím. Já nevím, třeba tam omdlím, že jo, třeba nemám, no, takovou. No, přesně, přesně, to fakt nevíte nikdy. Tak jo, chat. Magabut Jolonka, až 1027 skovil jednotek. Nagis Vovka. Neříkej to slovo, nebo dostanu ban ještě. No, to je pravda, sorry. Ty nemůžeš říct Vovko? Nemůžeš říct tu rasu ve Vovku, protože to zní jako jináčí rasa v reálném světě a no. Myslíš, sběrečka? Ne, neříkej, Radovane, drž kurva hubu. Sežer to, než, říkáš do prdele? Sežer to, než bude ban. Zavři kurva hubu radši, jo? Já jsem si jenom chtěl ujistit. Radovane, budeme ruletovat, připrav se na ruletky radši. Teď jsem si jistý. Tak jo, čet. Za to, že jste dneska tady byli takový šílený magoři, za to, že jste mi přišli všichni popřát, všichni popřát. Dneska tady jsme překonali divácký rekord, překonali jsme donatovej rekord, prostě kurva, dneska to, ty vole, byl rachot. No, můžeme oficiálně říci nejvíce diváků, co kdy bylo CZSK, nebo to nemůžeme říci? To nemůže říct nikdo oficiálně, protože to nikdo neví, vole, ale u nás na tomhle streamu to bylo nejvíc, co kdy bylo. Máš můj respekt, Vojto, a Radovane, přestaň být T.O. Jo no, já bych Radovanovi nacpal tu papričku do držky, jenom aby zavřel jako hubu. Radovan, já se jenom tady snažím, aby Radovan během streamu má asi tak 10 tváří, to je má, no. Ok, hele, máš tak 10 tváří. Počkat, držte hubu. Já. Čere, jdeme na to. To je zakýta. Milionová paprička. Tak jdem na to. Pojď do toho. Tak to ti jebe. Kamo, tak to ti jebe. To je kamo, tak to ti jebe. To si normálně děláš prdel. Kamo, to je... Ten nástup, ty pičo. Ten nástup je šílený. Hlavně se motá hlava normálně z toho. Já to sedím v uších, v krku, všude. Do piči. No, ještě ne. Kouká. Ještě to vydržím. Vládáš to déle než já teda. Ještě vydržím. Jsem v tom s tebou. Teda jako, ne úplně, ale musím nic mě podpořit. Kámo, ty vole, to je strašný. To mě pálí. Jo? Vem si. To je placebo. Vem si. Já se ti snažím podporovat. Ale dívím se, že jsi ještě neškytal, ty vole. A já nechci ani polikat sliny, protože pálí jak svině. Má na to geny na ty papričky. Kamo, to pálí jak svině. Kamo, to pálí jak totální čurák. Já nemůžu ani dejchat, protože to pálí. Pořád žádná zmrzlina? Ještě ne, je brzo. Co? Mě už se rozplývají barvy, já už ani nevidím monitory. Ty máš nějaký geny. Držte hubu. Chalani, další a palenka, ajt s. Já jsem v jiný dimenzi. Kamo, to je, ty vole, to je tak silný. Lobouček, ale jako žádná zmrzka ještě. Děláš si to, ne? To je úplně euforie. Ty kokot. Tisícovka, ty vole. Je tisícovka, milion. Ano jo, milion, máš pravdu. Okej, okay, ale už jsem tady byl moc dlouho, já jdu pro ty papričky. Teda... konečně si jdu dát tu pálivou, ty vole. Já jdu, chat, peace, chat, já si jdu dát zmrzlinu. Zabavte je tady, já jdu pro zmrzlinu. Ráno bude na záchodě, Ghost Rider, jinak všechno nejlepší, Vojto.
Melichare, dej Karolínu, ty vole, tak tady už je to ale challenge. No jako... Alfa samectví, jako, tady už je to soutěž alfa samectví. Vojtěch tě překonal. What the fuck? To nic kamu, není. To nic není, ty vole, milion. Milion je úplně easy. Já jsem si dal 3 lžičky zmrzliny, já jsem úplně v chillu. Kousl jsi 10krát aspoň. Jo, když jsem to sežral celý, ty vole, tady zbyla akorát šťopka. No tady jsou ty semínka hlavní, vidíš to? Vidíte to, dámy a pánové? Tě, tady to nechal ty semínka. Koukni na ty svojíčky, pokáž. To je moje? Jo, a já tam nemám žádné semínka. On tady má ty semínka všechny. Ty jsi dobrý v tom, že chytáš semeno do huby, v tom jsi dobrý. Plac to, jsi pašák. Ještě není konec, ty vole, to furt pálí. Tak teď dáme challenge Carolina, kdo vydrží déle bez smrti. Kámo, Karolina je píčovina, do toho nechoď. To je píčovina, no, do toho nejde. Necháme to takhle. Na jedno. Ráďo, hele, jak to na tebe cítí, ta paprička? Krávo, to normálně pálí. Kaž? A už mě to taky pálí. A já jsem docela v pohodě už. Před Vojtěchem smeka. No správně, jako Radované bys si směl dát ještě absintíka za to, že my jsme měli papričky a ty ne. Ty tady na mě budeš machrovat, vole. No Radované, musíš to nějak kompenzovat. Já to tady kompenzuju tím, co vypiju. Ano. Jsou to tvoje úplně nejlepší narozeniny. O, nevím, no, jako hele v deseti, na desátý narozeniny jsem dostal bionikla a hodinky na ruku. Okej, okay, tak to nevím. Tak to jako nejde. Tak to nejde překonat. To nejde, no. Já jsem měl jenom jednoho bionikla, toho zeleného stup sekeru. Já měl 3. Já jsem měl celý první dvě série. Ty jsi takový mrka, ty vole. Já měl 3, já měl bílej, tak tady jde vidět, modrej a černej. Z tý první. Oni hodili 100 subs, protože nefungovali. Jo, Streamlabs hodili 100 subs, protože Streamlabs nefungovali. Jako já jsem to všechno spravil svojí aurou. Ty jsi to spravil svojí aurou. Jo. Tak všichni tři čas. Ráďo, umíš takhle spravit každou věc? Já takhle spravu všechny věci. To dobře, pro mě docela bolí pipík. Počkej, to dělá aura, ne já, vole. Jo, tak tu auru potřebuji trochu blíž. Od tohohle se distancuju, dáme. Miluji Petrokolku, promiň Vojtěch.